No, už tam jsem na Petě, ale že... Takže já bych vlastně někomu měla tu původní co říct něco, takový výtah z toho, co si myslím, že je nejdůležitější o těch družstvech. A začala bych teda asi tak na 10 minut se představím historii. Potom asi další 10 minut, jak se družstvo liší od běžné firmy. A potom třetí, proč je to dobře, nebo proč se mi to tak líbí. Já si myslím, že má smysl takováhle právní firma. No, takže družstvo je jednak právní forma, o kterém ještě budeme mluvit. A jednak, když začnu mluvit o té historii, tak jednak je to jedno hnutí. Družstevní hnutí začalo v 19. a vlastně v 18. století v Evropě, když vlastně byly vytlačený lidi, kteří byli předtím žili na vesnicích a byli součástí těch místních okruhů vzájemné pomoci, své pomoci. První takový něco jako družstvo třeba už jsou známý z Birminghamu v Anglii z 18. století, kdy dělníci každý týden hodili do půl litru libru a za 20 let všichni bydleli. Takže postupně si pomáhali k bydlení. Ale ten největší vývoj, rozvoj těch družstev začal v 19. století v Evropě a například v Německu v polovině 19. století, kdy byla největší bída, tak tam byl radní nebo starosta Raiffeisen, nějakým německým městě, to jméno znáte, v bankách Raiffeisen, že jo, ale ty Raiffeisenky tehdy byly vlastně drobný úvěrný družstva. V Dánsku třeba byly úžasné zemědělské družstva, co produkovali mlíko, třeba i výrobní. Ve Francii družstva řemeslníků a i u nás. Na konci toho 19. století se začalo vlastně to družstevní hnutí rozmáhat i u nás. A třeba i na Slovensku. Tam už vlastně v půlce 19. století bylo první družstvo. Gazdovský spolek. Jako málo kdo ví, že třeba u nás za první republiky bylo 16 tisíc, 38 a přes 16 tisíc funkčních družstev. No takový asi nejznámější historický družstvo je družstvo roždejlských průkopníků nebo roždejlských pionýrů. Roždel je městečko u Manchesteru a ty roždělský průkopníci založili spotřební družstvo. V podstatě nakoupili ve velkým cukr a mouku a tak a prodávali to svým členům za nižší cenu než obchody. A co je důležitý, tak vymysleli 10 pravidel pro to svoje fungování. A ty pravidla pak vlastně obletěly svět a způsobily další rozvoj družstev. A ty pravidla, které vznikly někdy prostě 1840 něco, tak se zachovaly a furt se obnovují a předělávají a přetavují Mezinárodní družstevní asociace, International Cooperative Alliance, která dneska čítá, je docela velká družstevní střechová organizace, tak vlastně má na svých stránkách těch 7 družstevních principů, které teďko jako z těch kdysi dávno těch 10 vznikly, z těch 10 pravidel. A u nás třeba v češtině to najdete na stránkách družstva KOZU, Ústí nad Orlicí, který tak má dobře přeložený. A těch 7 družstevních principů jsou jakoby principy nejširší toho hnutí, jo, který se hodně píše různě, prostě se to dá rozvádět. Já nebudu tady všechny říkat, jenom zdůrazním jeden ten princip, nebo některým se dostaneme v jiném kontextu, a to je autonomie. Že vlastně to družstvo by mělo být autonomní, to znamená nějakým způsobem svobodný ve svém rozhodování a ne pod nevhodným vlivem buď nějakého korporátu nebo státu nebo třeba politické strany. Takže ta autonomie jako jeden z těch 7 družstevních principů.
ten byl často a je porušovaný. Nejznámější příklad pro nás je asi období 1948 až 1989, kdy jakoby ta autonomie těch našich družstev byla silně porušena. Píše o tom třeba Ladislav Fajráben v té knížce Zemědělské družstevnictví, kterou chceme teď vydat jako Venkovské družstevnictví, která je tady k dispozici. No, to družstevní hnutí dneska zahrnuje celý svět a třeba ta ICA, ono je víc těch střechových organizací, ta International Cooperative Alliance, jedna z největších těch střechových organizací, má, já nevím, kolik členů, ty členové jsou střechové organizace jednotlivých zemí a ty mají zase družstva, které jsou členy těch střechových organizací jednotlivých zemí a ty mají zase svoje členy jakoby lidi a těch lidí teda je asi kolem miliardy. Takže na první pohled velmi silné hnutí. Na druhou stranu ty družstva mnohdy, které mají ty kořeny v 12. století, mnohdy ztratily kontakt s těma dnešníma palčivýma problémama, jako je třeba životní prostředí. A často jsou ta družstva formální, nedochází tam, nejsou tam ty principy třeba zohledněný, o kterých budeme ještě mluvit. Já nevím, jako příklad, třeba jako na těch stránkách International Cooperative Alliance, když se tam podíváte, tak tam třeba se podporuje ekonomický růst bez jakýkoliv kvalifikat, bez jakýkoliv diskuze o tom. Nebo družstevní asociace ČR, až do nedávna vycházely ty jejich bilety na křídovém papíře, což mi připadá, že neberou v potaz vůbec ekologický hledisko. A řada vlastně těch družstev nemá tu demokratickou kontrolu těma členama a dneska u nás třeba některé bytové družstva velký nebo některé zemědělské družstva už asi nelze považovat za takzvané autentické družstvo, čili takové družstvo, které by splňovalo těch 7 principů, které vznikly v té konsenzuální diskuzi těch družstev. No, současně vzniká nová vlna ve světě, je snaha prostě fungovat mimo nějaký hierarchický struktury státu, mocenský struktury nebo korporátu. A tyhle ty organizace, které vznikají z dola často, a můžou to být, já nevím, biofarmy, můžou to být prostě malý komunitní nějaký školky, můžou to být prostě ty okupovaný, že to je, jsou to tisíc organizací, ty názvy jsou buď to solidární sociální ekonomika, grassroots, někdy se tam používá, grassroots environmentální organizace, prostě je to strašně moc, mají různý střechové organizace a velmi často, ale když nemají s družstevním hnutím vůbec nic společného, tak si přibírají tu družstevní strukturu organizační. Takže proto říkám, že vlastně ty družstva jsou jak hnutí, tak vlastně právní forma. A to je potřeba asi rozlišovat. A ta právní forma, proč je užitečná, o tom budu mluvit ve většině, ve zbytku toho svého povídání. No, takže nebudu už tolik mluvit teď o té historii, ale teď bych přešla už k tomu druhému bodu, čili jak se to dnešní družstvo liší od nějaké běžné firmy. A teď budu mít na mysli tu právní formu. A budu mluvit ale o tom autentickém družstvu, čili takovému, který právě vychází z těch principů. Že jedna věc je ty principy toho družstva a jedna věc je, jak je to družstvo pojednáno v legislativě toho kterého státu. To je potřeba rozlišovat. No. U nás třeba to pojednává zákon o korporacích, který přišel v platnost v roce 2014 a v něčem odpovídá těm principům ten zákon, si myslím, a v něčem neodpovídá to pojetí. No, takže to je jako první věc. Co si myslím, že je fakt důležitý u těch družstev, je, že cílem není v první řadě zisk, ale služba
svým členům. Jo, to je takový to autentický klasický družstvo. V našem zákoně to je to docela dobře ošetřeno, je tam v podstatě napsáno, že družstvo je nějaká, teď to říkám volně, jo, skupina, která vznikla nebo funguje za účelem, je ta skupina, která prostě funguje za účelem naplňování svých kulturních, sociálních a ekonomických potřeb. Jo, takže to je něco jiného asi než firma. Když bych, než třeba akciová společnost, že, kde tím cílem je zisk a dokonce, když není maximalizován zisk a ten ředitel je popotahovaný, pokud to není třeba B korporace, který tady mluvil někdy asi standard. Protože musí upřednostňovat maximální výnos pro toho akcionáře. Jo, když ještě bych to řekla jinak, tady ten bod, tak na příkladě třeba to prvorepublikového úvěrního družstva, takzvané kampeličky, jako finanční instituce, tak prostě lidi se dají dohromady, nebo hospodářství, bohatý, chudý, a dají dohromady své peníze, takový půl, jako anglicky, prostě. Kdo má zrovna peníze, nazbytek je rád do toho, a kdo nemá, tak se půjčí z toho. No a jsou tam nějaký úroky, aby ta organizace fungovala, ty úroky jsou jenom tak, aby prostě ta organizace mohla fungovat. Často tam byla velká složka dobrovolné práce, konkrétně u těch úvěrných družstev prvorepublikových. Takže tady je nějaký prvek solidarity, je tam nějaký prvek své pomoci a vzájemné pomoci. A proti tomu jakoby banka, jo, která funguje která má nějaký zboží, jsou peníze, půjčuje je, funguje za účelem zisku, takže tam jakoby ten klient a ten producent, řekněme, a ten klient, že funguje pro toho modelu středoproudé ekonomie, jak je nastavený. Takže to je vlastně, že slouží těm svým členům. Pak ještě existuje zvlášť v dnešní době a zvlášť ta nová vlna, tak tam ty organizace nechtějí sloužit třeba jenom svým členům, ale chtějí sloužit nějak veřejnosti. Jo? A za účelem tohohle z toho, že to družstvo neslouží jen těm svým členům, tak vznikly zase v různých zemích různé právní formy. V Itálii bylo velmi úspěšné sociální družstvo, které zase poskytovalo hlavně sociální služby, nejenom svým členům. Teda. U nás je taky ta právní forma, tak pak můžu říct třeba ocásty, jak se to osvědčuje sociální družstvo, je to trošku jiný než v Itálii, ale cílem je pak služba místní komunitě, u tohle z toho typu družstva, ať už ho nazýváme jakkoliv. Jo, to si myslím, že je dost důležitý, ale často to družstvo, které je normální družstvo, stejně slouží tím místní komunitě, ta realita je prostě úplně jiná. Že? I ty prvorepublikové kampaličky nakupovali, sázeli stromy, kupovali váhu pro tu místní komunitu. A tam ta místní komunita byla víceméně totožná s členy toho družstva. Takže to může taky zpívat. To bylo hodně zakotvené v místě. No, takže to je ta druhá věc. Stejné, takže to je ten první cíl, ta služba těm členům. Ten druhý cíl je ta kapitalizace, kdy vlastně všichni ty členové přispívají nějakým základním jměním, nebo v tom našem zákonu se tomu říká členský vklad, a já tomu často říkám teda členský podíl, protože ten vklad mi připadá trošku jakoby nejasný. Takže tam je zase rozdíl oproti nějaký běžný firmě, kde může někdo vložit hodně peněz, někdo málo, respektive to by byla SRO, že jo, nebo za chvilku se dostanu ještě k tomu. Takže prostě tady teda ten členský podíl, a to znamená vlastně rovnost ekonomické moci de facto. U nás takže to je takto ideální autentický družstvo. Alternativně často ty družstva, nemusí to být úplně stejný podíl, ale je tam nějaký strop na to, kolik ten jeden člen toho může vložit. Jo, často to mají upravené, že to může vložit třeba možná dvakrát víc, třikrát víc než někdo jiný, ale je tam hodně snaha to zastropovat, protože když tam někdo má hodně peněz, tak i když je tam jeden člen, jeden hlas, tak prostě de facto tam ten člověk má velkou moc. Když řekne, že ty peníze si stáhne, tak všichni jako radši pak by udělali to, co on chtěl, aby ty peníze si z toho vyzvedli. No, takže to je.
to je vlastně ten druhý rozdíl, který mně připadá důležitý. A třetí rozdíl je to demokratický řízení v tom smyslu, že je ten jeden člen, jeden hlas. Tady zase je ta kontrola ekonomické moci a taková ta snaha o ekonomickou demokracii. Když to třeba v té akciové společnosti je teda ten jeden dolar, jeden hlas. Takže vlastně v tomhle tom se to autentické družstvo blíží spíše třeba nějaký obci, kde je taky jeden člen, jeden hlas, zastupitelstvo nebo spolku. No. U nás ten zákon teda tohle to úplně nezohledňuje, stejně jako to první, ty věci v tom našem zákonu jsou tak jako jinak, takže u nás tam není ta povinnost jeden člen, jeden hlas. A ani ta povinnost nějak zastropovat ty podíly členské. No, takže to jsou asi jako ty tři, jak se myslím, že se liší od běžné firmy to družstvo, co se týče jakoby té struktury. No a proč si myslím, že je to dobře, nebo co si myslím, že je tam vlastně, proč mi připadají ty družstva jako dobrý pro tu dnešní dobu, zvlášť teda třeba taky z toho ekologického hlediska, který je pro mě důležitý. A zase ještě se tady zmíním vlastně o dvou strukturních aspektech, který jsem předtím nezmínila. A to je, že když prostě se stanete členem nějakého družstva, tak tam vložíte nějaký ten vklad. A když chcete z toho družstva vystoupit, tak v autentickém družstvu ten vklad se vám vrací ve stejné výši, v jaký jste ho tam vložili. Jo, takže když jste vložili 5 000, tak máte třeba nárok zase dostat zpátky 5 000. U akciové společnosti naopak ta akcie, což je váš jakoby ten podíl, že jo, nabývá na hodnotě s růstem aktiv a obratu a zisku té dané firmy. Jo, takže ten váš podíl se zhodnocuje, může i mnohonásobně se zhodnotit. Když ten akcionář třeba nějaký firmy ta prudce roste a má stále větší jakoby tu hodnotu na tom trhu. Čili když vlastně se s růstem té firmy nezhodnocuje váš kapitál, tak zase z mého pohledu, protože považuji za velmi problematický současný neustálý růst produkce, ekonomický růst, problematický prostředí, zároveň jsou to nějaký systémový tlaky na ten růst, který všichni se shodujeme, že už trošku jako asi teda se to přehnalo, ale nevíme, jak to zastavit. Tak podle mě jeden z faktorů toho růstu je právě to, že v zájmu těch akcionářů je tam systémový tlak na to, aby ta firma rostla, protože oni pak budou jakoby bohatší finančně. Možná budou ochuzení o biologické druhy, o komunitu a tak dále, ale v tom nejužším smyslu budou bohatší. Takže to si myslím, že u toho autentického družstva je dobře, že vlastně ten členský vklad má stejnou hodnotu stále. Družstvo Konzum třeba u nás to tak má, že tam vložíte, já nevím, 100 nebo 500 a zase jí dostanete zpátky. To družstvo Konzum je jedno z těch našich družstev, který se hlásí k tomu odkazu a fakt se snaží naplňovat ty ideály, jedno z těch větších družstev teda, jo. No, takže to si myslím, že ten náš zákon to ale neřeší takhle, naopak je tam nějaký složitý vzoreček, když vystupujete z toho družstva, tak musíte dostat, pokud se to ve stanovách neupravíte jinak samozřejmě, tak musíte dostat prostě zhruba jakoby podíl na té hodnotě té organizace. No a to za B, členský vklad je neobchodovatelný na rozdíl akcie. To mi připadá jako taky zajímavý strukturní rozdíl, protože vy vlastně jako člen družstva nemůžete ten svůj členský podíl někomu prodat. Vy můžete jenom ho jakoby se ho vrátit tomu družstvu a ono vám vrátí ty peníze, což si myslím, že
Jo, nemůžete s tím teda tím pádem ani spekulovat, nemůžou ty, já nevím, podílové fondy prodávat a nakupovat družstevní podíly a tak dále. To lze jenom s těma akciema. A takže vlastně to neláká ke spekulaci, to členství ve družstvu. Když někdo se stane členem družstva, tak to neprodá za chvilku, že ani nemůže, jo, je tam ta pojistka. To vede taky mimo jiné k větší stabilitě toho družstevní, té základny a většímu vztahu často k místu, pokud je to nějaký menší družstvo, který je navázaný k nějakému místu. To lidi tam vstupují, protože mají dlouhodobý zájem o to, co to družstvo dělá. A prostě o tu službu jakoby té komunitě v tom ideálním způsobu, v ideálním případě. No, tak a poslední, to je ten nedělitelný základ mínění. To se vlastně asi tak úplně neví. Je to tak jako tak zakleto v těch sedmi družstevních principech a někdo to tam je, ale je to úplně explicitně řečeno. A vlastně z toho, že ty akcie, že ty členský podíl nenarůstá její hodnota, tak z toho jasně vyplývá, že vlastně ta hodnota té organizace toho družstva jakoby roste, ale je to společný, jako nějaký společný bohatství nebo společný mění. A ta filozofie zatím, jaký právě hezky třeba formuluje i ten člověk, jehož jméno jsem zapomněla, ten z toho družstva Konzum, tak vlastně něco vybudovali naši předkové a my to rozvojujeme a zase to předáváme těm budoucím. A není fér, aby my jsme si to třeba rozebrali teď, každý si to rozporcoval přesně hodnotu a každý s tím třeba odešel, protože už to vybudovali ti před námi, takže jsme to dostali jako dar od těch minulých. A zase my jsme součástí nějaký komunity jako vertikální v čase, nebo jak to říct, kde přijdou po nás ty další a my jim odevzdáme nějaké dědictví, takže pro tu další generaci těch družstevníků. Takže to mi připadá jako zajímavý, že to vlastně nějaký kolektiv v čase je upřednostněný před nějakým vlastním toho jedince v té současné době. Tam vidím jakousi podobnost takovým tím konceptem commons, který se mě teď rozvíjí ve světě. Commons česky je to občina, což má trošku jiný význam, že to slovo se jakoby vyvíjelo v té angličtině. A je to vlastně taková právě ta filozofie, že i ve vztahu to, co je v tom světě, je jakýmsi něco, co vlastně spravujeme kolem nás, to bohatství, ať už je to prostě přírodní bohatství nebo nějaké dědictví, třeba to může být i jazyky, že jo, nebo to jsou nějaké prostory, které třeba se zvelebujou, takže to spravujeme prostě tak, aby to bylo trvalo udržitelné, aby se to mohlo předat někomu dalšímu. Takže ta filozofie středoproudá ekonomická je, že tady máme spoustu komodit, zboží, které musíme nějak realizovat, které musíme nějak jakoby prodat, a třeba se ziskem, protože maximalizujeme užitek jednotlivce. No? Takže tady je prostě ta filozofie commons, myslím, ta filozofie spíš jakoby správy toho bohatství, kterého máme, těch kapitálů, který jsme zdědili, zájmu nějaký jejího rozvinění a předání, tak to má blízko k té filozofie commons, která teď je strašně módní a všude se o tom píše, ale je vlastně zabudovaná do formální struktury autentického družstva. No. To je všechno. Pan Hlavsa se jmenuje, no já se omlouvám, já prostě fakt ty jména, to je strašné. Já se pokladu počty. Takže pan Hlavsa. No a jo, a tak tím bych teda skončila. Děkuji za pozornost. Děkuji.